Zdar lidi, já vás vítám u novýho videa a dneska to bude video z Prahy z Horsensu. Můžete ve videu čekat i pár fotografií, nějaký záznamy, nějaký ten menší sestřih. Now is the time to choose. Somebody wins and some lose. I can see it through your disguise. Lay it down, hope for something better. Looking at the clouds, the slither in the weather. You can't keep this up. The lines are just too much. Kick back, start another fire. Looking at the clouds, making chips that you admire. And you can't stop now, 'cause you don't know how. Video líbilo, tak mu dejte like, odběr, děkuju všem, kteří dorazili. Já se s váma loučím a těším se u dalších videí. Určitě mě sledujte i na hlavním činlu, ale i občas na tomto. A ahoj!